Hanzlík, Sedláček, spartanská přesilovka je minulostí, ještě Hanzlíkova střela. Hroma se snažil dorážet, tečovat, bude z toho to by dvouminutový trest. A těch trestů bude víc. Už se to tam zase bere a už je to zase bez rukavic. Rukavice zahodil Kučín. Teď těch hráčů bez rukavic je tam docela dost. Já jsem zvědav, kdo bude dohrávat. Josef, vzal si z věci. Jsem připraven. Tak teď je to rozděleno pěkně na dvojičky. To je pravda, že Kohler, které já jsem zahlédl. Kučný teď tedy, ale teď se vůči Davidu Výbornému nezachoval, tak jak by hráč měl, protože teď ve chvíli, kdy už bitka skončila, Kučný holou pěstí nokautoval Davida Výborného, ve chvíli, kdy už byl konec, kdy už oba dva hráči tak by měl nepokračovali. No, já to nebudu to ani rozebírat. To si troufnu, že teď by v Kanadě na Kučného vyrukoval některý z bitkařů a byla by z toho pořádná mela. Protože napadlo mě to okamžitě a je potřeba říct, že Kohler ze zadu skočil na Hanzlíka. David Výborný není žádný hráč, není to hráč, když to byl férový souboj, jeden na jednoho budiš, ale v tuhle chvíli tam Kučný pak už zasáhl, myslím si, zrovna na Davida Výborného úplně zbytečně. No já myslím, že Sparta se Zlínem se, ano, tady to, tady to byl tady to souboj rozhodčí, do něj vstoupili, souboj pokračoval dál, ano. Teď David Výborný na zemi, konec. Rozhodčí ukazuje konec a podívejte se, Kučný přijede. Oh. Tak to přesně tohle se stalo Jardovi Balaštíkovi něco tohle, podobného. Tohle, ano, na to si stěžoval, když ano. Stehlík podobným způsobem vlastně zranil Balaštíka v Tip Sport Cupu před začátkem sezóny. No. Akorát, že Kučný ho netrefil. Emoce vyplavaly hodně nahoru. Samozřejmě Sparta je emotivní soupeř pro každý tým. Každý je na ní daleko víc nažavený. Uvidíme, jak to posoudí rozhodčí.